Takhle, ale sprayu ho nějak úplně do dálky za mě. Teď je masku. Tak vlastně po zvážení toho, jak hrajete, jsme brali asi správně trošku širší hlavu, přece jenom tolerantnější po zvážení toho, jak často hrajete, že přes zimu poměrně míň, že si spíš chodíte zahrát než trénovat, tak bych zvolil teda širší hlavu. Však jsme vybrali poměrně velmi kvalitní KBS Tour, všeobecně značka KBS jsou docela kvalitní šafty. Tuhost vybereme R+, to malinko tuší, než je tenhle, ten, aby byl vlastně vaší švihové rychlosti adekvátní. A celkově je to šaft s vyšší gramáží, protože nějaký lehkej by vám poměrně dost haproval do směru. Chce to něco tušího, něco tvrdšího, aby potom byly ty rány konzistentnější, protože máte poměrně agresivní a rychlej švih. A i když říkáte, že byste ho chtěl zpomalit, tak o tolik ho nezpomalíte, to si nemyslím. Tak dnes jsem si poprvé vyzkoušel fitting center v Čechy. Po veškerých analýzách, které tady mají profesionální techniku na to, jsme došli k výběru holí, ať už to byla hlava nebo i shaft, i včetně gripu, že mám dvě pásky, což jsem ani netušil do teďka po třeba půl letech hraní.